Sociologicky, psychologicky, o čepech, zůznafé, publiku, jejich vystoupení přímo hlmohl. Větší koncert generačně vyhraněného žánru hardcore jsme v České televizi dosud nevysílali. Může to tedy být i poučné a ještě jednou upozorňuji, že tento pořad rozhodně není vhodný pro děti. Thank you.
Thank you.
chlapci. Co to máme na hlavu? Naši už jsme nikdy nehráli, možná to tisíckrát, ale to nic není. Oh.
pán a vodí dýmku. Ano, Maru. To je žrádlo. Oh,
to půjeme. To bylo šancátelem Švýsku Myšku. Nikdo nejde sama, ale vy jste naše kurva šancátelem. Možná. Na Slavěžku. THC. Danger.
Už šroutek na ledičky.